úplně dobrou stranu, ty jo. Už je na to, už je tam. Muringový lano, vole. On tam teď nabral úplně to. Ten Muring tam má, ty vole, pod tou... On tam teď nabral úplně to. Ten Muring tam má, ty vole, pod tou... Teď bude mrda. Jasně, mě poskočila pánka. On je tam, on tam má tam ring to a... Já vím. To mu vyjde dobře, ale on to čo? No!
vám. Máme to na to, co